Tak bylo to parádní. Musím se přiznat, že jsem nečekal, že by to mohlo být hned třetí kolo. Jsem strašně rád, že to je Caroline, jako pro mladého golmana si myslím, že by to mohlo být perspektivní organizace a těším se na spolupráci s něma a na další kroky. Jo, už je to dobrý, už jsem se s ním žil, ale jako jak říkám, furt jsem strašně šťastný a mám z toho obrovskou radost. Viděl jsem to samozřejmě, je to takový vtipný moment. Říkám, že jsem úplně šťastný, že to tam bylo, ale to prostě k hokeji patří. Jsou světlé momenty a jsou špatné momenty a tohle naštěstí dopadlo dobře. Je to takové pobavující, takže v pohodě. Popravdě volali mi, ale kdybych si měl před draftem tipnout, tak bych asi jako Caroline neřekl, ale měli jsme nějaký pohovory, byl to asistent generálního manažera, byl to trenér brankářů, takže jakoby ve spojení jsem s něma byl, ale nečekal jsem, že by to mohla být Caroline. Tak každý ten tým to má jinak, někdy je to jeden člověk, někdy tam je víc lidí, třeba když jsem mluvil s Montrealem, tak u toho bylo 9 lidí, což bylo jako pro mě wow, že vlastně se na mě koukalo 9 jako vysoce postavených členů Montrealu a jsou to vesměs otázky spíš jakoby osobní, ptají se na rodinu, ptají se, kde jsem vyrůstal, na nějaké jako alkohol, takové věci, takže je to spíš osobní než něco o hokeji, ale asi to k tomu patří a je to pro ně nezbytnou součástí. Volal mi tam hlavně trenér brankářů a psal mi asistent generálního manažera, bavili jsme se o nějakých kempech a co se bude dít dál, ale vesměs ta komunikace jde přes agenta, takže se mnou byly jenom takové ty úvodní pohovory a že mě přivítali v té organizaci, ale vesměs všechno řeší přes agenty a pak to jde ke mně. Zatím mám informaci, že by měl být v září nějaký turnaj, uvidíme, jestli se to povede, je tam teďka složité se s tím covidem a zase se to vrací jak kdyby zpátky, takže doufám, že to se tam snad nějak dostanu a v případě se předvedu v brance. Tak řešíme to furt, je to v podstatě u mě denní program, ale spíš to vypadá, že se přesunu do Rimouski, což pro mě, i kdybych zůstal tady, i když se přesunu za moře, tak nic nebude krok zpátky, ale jak říkám, řešíme to a uvidíme v dalších dnech. Jo, já doufám, že ta situace covidová umožní a budeme hrát celou tu soutěž jak kdyby pohromadě, že tam nebudou žádné skupiny a že se budeme potkávat, jsou tam i jiní Češi v té soutěži, takže když se budeme potkávat a hrát proti sobě, tak to bude super a když se podaří a budeme hrát proti Honzovi, tak to bude určitě hecovačka a uvidíme, doufám, že případně vyhrajeme. Tak Karlovy Vary určitě pro mě znamenají v kariéře hodně, řekl bych, že zatím nejvíc a chtěl bych jim za to moc poděkovat, za to, co mi dali, určitě nebýt nich, tak bych třeba tak vysoko nebyl a jsem za to hrozně šťastný, za tu příležitost, co mi tady dali. Bohužel sezóna juniorská byla špatná, protože se to zastavilo, takže jsem opravdu rád, že jsem tady mohl nakouknout do A týmu, ať to byly Karlovy Vary nebo to byl Sokolov Kadaň. Takže děkuju za tu příležitost Varům a jsem šťastný, že jsem tady mohl být a být součástí téhle organizace. Ve Zlíně jsem vyrostl, slávil se tam vlastně většinu své kariéry, je mi to prv 18 let, takže většinu jsem strávil tam a určitě taky zaslouží poděkovat, jako nerad bych se jim nějak vyhnul, nebo to určitě ne, ale jak Vary, tak Zlín mi obrovsky pomohli, takže ještě jednou děkuju. Musím říct, že tady jsem se v Tomášovi vzhlídl a je to prostě neuvěřitelný borec a tříč a jeho význam pro tým je prostě neuvěřitelný a jednou bych chtěl být jako on, že prostě ukáže těm mladým cestu a je to prostě, řekl bych, že už nedílnou součástí kabiny takový hráč, takže Tomáš pro mě určitě hodně znamená v té varské šatně a jsem rád, že jsem tady s ním mohl být a pracovat s ním a dívat se na něho, jak on se zlepšuje a případně se k němu přidávat a posouvat se s ním.